Krásný dobrý den, začíná šťastná sedmička, tedy zábavná soutěžní hra televize Barrandov. Máme zde zase o něco vyšší jackpot, máme zase větší motivaci hrát a dívat se na to dnešní vydání. Dívat se, to hovořím tedy o vás, kteří jste právě teď u televizních obrazovek. A teď to magické číslo, je to 69 777 korun českých. Hodnota dnešního jackpotu stále roste, stále stoupá a ruku na srdce, to je dobře. Pojďme si představit naše soutěžící. Jako první pan Lubomír, vítěz minulé šťastné sedmičky. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Vy jste stále z České Třebové? Ano, prosím. Vlakem jste přijel, co vás baví? No, baví mě víceméně všechno. Teďka mám klid, protože jsem v důchodu a hlavně nemusím dělat nic. No a vidíte, jako důchodce jste si minule přivydělal 3000 korun, to je vaše výhra z minulé šťastné sedmičky. Přece jenom máte tam nějaký ten koníček na místě číslo 1, čemu se vždycky věnujete, na co si vždycky najdete čas ráno, odpoledne i večer? No, ne snad po celý den, jak to prezentujete, ale jako čtu dost. Jaká literatura, jaký typ detektivky? Ne, literatura faktu. Které období? Války. První, druhá, hlavně. Dobře, děkuji za informace, ať se vám daří. Děkuji. Tak Ondro, vítám vás. Dobrý den, já jsem Ondřej a přijel jsem z Prahy z Vinohrad, ale původně jsem z Ostravy. Z Ostravy? Ano, z Ostravy. Co vás přimělo, abyste se přesunul z regionu Razovitého do Prahy? Studium, je to studium. Co studujete? Studiu teoretickou matematiku na Matfizu. Dobře, pan matematik, výborně. Co vás baví? Věnuju se hudbě, hrou na baskytaru a na kytaru, zároveň matika jako taková, ale takové věc číslo jedna v mém životě je určitě hudba. Dá se najít matematika v hudbě? Ano. Kromě toho, že má osnova 5 řádků, 8 tónů, nějaké půl tóny? Ano, dokonce existují různé harmonické přestupy, které se dají, jazzové harmonické přestupy, které se dají pomocí matematických struktur do určité míry vysvětlit. Ale ne? Je to skryté dosti. To mi nepleťte, já nechci mít matiku v hudbě. To je zvlášť. Dobře, vy jste muzikant, baví vás to, máte nějaký úspěch nebo nějaký sen, co se týče té vaší hudební části života? Tak sen je asi udělat maximum, co můžu. To je podle mě dobrý cíl, aby člověk si nedával jenom konkrétní jeden cíl jako a pak ho zvládnul a pak už se na to vykašlal, ale spíš dělat to, dokud to jde. To říkáte hezky, já bych jako muzikant chtěl mít především úspěch u žen. Ondřej, vítám vás, hezky dobrý den. Dalším soutěžícím je Adam, dobrý den. Dobrý den, přeju. Odkud jste přijel, mladý muži? Přijel jsem k vám z Mladé Boleslavy. A z města automobilů, čím se živíte? Živím se jako kuchař v nejstarší asijské restauraci v České republice. No prosím pěkně, co tam nejvíc dáváte k jídlu? Co se nejvíc dává vašim strávníkům? Je to asijská restaurace, takže především asijská kuchyně. No to jsem pochopil, já myslím konkrétně, jaké jídlo. No Čína. Čína, ale tak jídlo. Co třeba, jako rýže tam dáváte, kachní, maso. Smažené nudle, kachnu a různý jídla. Kočky tam nejsou. Kočky tam rozhodně nejsou. Já jsem se na to musel zeptat, to se přece říká. Ale přece jenom, které jídlo je nejoblíbenější? Já mám rád bumbaku, ale to je snad vietnamská polévka, je to tak? To je zase vietnamská polévka. My děláme tradiční asijskou polévku s masem, vejci a hubami. Dobře, no, vy jste to tak na mě vysypal, dobře. Co je vaše nejoblíbenější čínské jídlo? Nejoblíbenější švejžužu. Švejžužu. Jak se chystá švejžužu? Švejžužu, no tak když přijdete, tak vám ho rád uvařím. Dobře. Je se zelím? Je se zelím a s porkem. Výborně. Adam, vítám vás, pane kuchaři, ať se vám daří ve šťastné sedmičce. Rád bych přivítal také pana Jiřího. Dobrý den i vám. Dobrý den. Odkud jste dorazil? Z Prahy, to je zblízka tady za vodou a jsem stále pracující trochu, teda důchodce. A mám-li jmenovat záliby, tak na prvním místě je to turistika v posledních letech spojená s geocachingem. Dobře, takže kterou kešku si ceníte nejvíc? Kde jste ji našel? Jo, tak to bude. Zkusím si vzpomenout. Tak na podsvět v jižních Čechách u rybníka byla v trubce a jako víčko od takového kontejneru malého byl figura čerta. Vy jste musel zapojit fantazii, pak jste tu kešku našel, podepsal jste se, kolikátý jste byl? No, patřím k partě, která má ulveno 2500 kešek. No, prosím, pěkně, gratuluji. Doufám, že stejně úspěšní budete také u nás ve šťastné sedmičce. Pánové, já vás tady všechny vítám, ať se vám tady líbí, ať se vám tady daří. No a především vítám vás všechny doma u televizních obrazovek. Pojďme se rovnou pustit do soutěžení.
Prvních 7 otázek je připravených. Já doufám, že naši soutěžící získají všechny možné body. Tak pojďme rovnou do toho. Otázka číslo 1. Kdo je naším historicky nejúspěšnějším judistou, pánové? Horálek, Kopecký, Krpálek anebo Svahovský? Krásné varianty odpovědi. No, já jsem předpokládal, že všichni budete vědět naprosto přesně a jasně, že to bude jedna jediná varianta, ale Lubomír dává Cčko, Ondřej Ačko, Adam dává Cčko a Jirka dává taky Cčko. Ondro, proč právě Ačko? No, přiznám se, byl to tak trošku tip. V sportu se bohužel tolik nevyznám. Tak. Je to, teď jste se trošku odkopal, zhodil jste deku. Lukáš Krpálek je mimo jiné také dvojnásobným olympijským vítězem z let 2016 a 2020. Teď se vám to nezadařilo. Pánové, ostatní získáváte body, ale pojďme dál, další otázky jsou před námi. Dvojka. Jaké je hlavní město Peru? To je snad jasná věc. Montevideo, Lima, La Paz a Puno. Je to město králů nebo také město zahrad, tak se hlavní město přezdívá a je velice příjemné, že tady čtu 4x Bčko, to znamená Lima. Výborně, pánové, potvrzuji, je to tak, je to správně. Otázka třetí. Město Aš má ve znaku rybu. Já se ptám, jakou? Lipana, Štiku, Pstruha anebo Kapra? Lipana dává Lubomír, jinak Ondřej, Adam a Jirka dávají Štiku. Jirko, proč Štika? No, tak trochu jsem typoval. Připadá mi to zajímavá ryba, která by se hodila na znak. Taková dravá, má krásný aerodynamický tvar, ale tady jsme v autu. Toho by si nedali asi do znaku. Tady jsme vedle. Znak města odpovídá jeho názvu, který vznikl z německého pojmenování ryby Lipana, tedy die Asche. Proto tedy Aš. Luboši, výborně, vy jediný získáváte bod za vašeho Lipana. To jste věděl? Protože to je z němčiny, to jsem věděl. Výborně. Bod získáváte po právu. Otázka čtvrtá. Kolik rohových praporků je na hřišti při fotbalovém utkání? Kolik rohových praporků je na hřišti při fotbalovém utkání? 4, 6, 8 anebo 10? Čtyřikrát Ačko. Adame, jste přesvědčen o tom, že Ačko je správná odpověď? To je jasná volba. Stadion má 4 rohy, to je jasný. Není to třeba chyták od nás? Není to třeba chyták. Jestli ti, co běhají, ti rozhodčí, pomezní. Já si myslím, že je to na 100% správně. Dobře děláte, nenechal jste se zmást. Pánové, všichni správně, varianta A. Jsou to 4 praporky. Hřiště má pochopitelně obdélníkový tvar, v každém rohu je tudíž 1 praporek. A propo, Adame, kterému týmu fandíte, když jsme u toho fotbalu? Já Realu Madrid. Realu Madrid. A u nás? Malý Boleslav, je to jasný. Jo, dobře, Mladá Boleslav. Dobrá, pojďme dál. Otázka číslo 5. Které květinové cibulky se dříve používaly jako platební prostředek? Krokusy, lilie, mečíky anebo tulipány? Lubomír, Ondřej, Dčko, tulipány, stejně jako Jirka, Adam dává za A. Ondro, proč vy jste tam poslal ty tulipány? Mám nějaký pocit historické spojitosti s platbou Nizozemí v rámci tulipánů od Kanady, ale možná se mýlím. Nemýlíte se, vaše spojitost a vaše domněnka a myšlenka je velmi správná. Správná odpověď je za D, tulipány. V 17. století byla v Holandsku tulipánová cibulka drahým artiklem, takže se s ní logicky i co platilo. Pánové, kromě Adama získáváte body, gratulace. Otázka 6. Který strom dokáže nashromáždit zásobu až 2000 litrů vody? Cedr, kokosová palma, baobab anebo stříbrná jedle?
Máme tady souhrn všech možných variant odpovědí. Lubomír za D, Ondřej za B, Adam také za B a Jirka za C. Adame, Bčko, kokosová palma? Tak podle mě třeba hodně vody, no, když pak rostou na ní ty kokosy, ale je to čistý typ. Čistý typ. Jako myšlenka taky dobrá, pěkně jste to zdůvodnil. Kdybych byl učitel, tak bych vám řekl, tak možná trojku byste si zasloužil, ale Bčko není správná odpověď, není to kokosová palma. Jirko, proč byste dal právě Cčko, baobab? No je to jenom takové tušení, je to exotický strom. To vaše tušení, milý Jirko, je správné. Cčko je správná odpověď, vy jako jediný jste se trefil. Baobaby jsou dlouhověké stromy s nápadně tlustými kmeny. Dosahují výšky 5 až 30 metrů. Hojně rostou na Madagaskaru. Gratuluji k zisku bodu, pánové, před námi je otázka 7. Ta je za 2 body. Zatím Lubomír 5, Ondřej 3, Adam 3 a Jiří 5 bodů. Jak zní zkratka indexu tělesné hmotnosti? BMX, BMI, BMT anebo BMW? Čtyřikrát Bčko, pánové, smekám, ano. Body Mass Index, je to zkratka z tohoto anglického sousloví Body Mass Index. Body získáváte, 7. otázka je za námi. Pojďme se podívat, jak to vlastně dnes všechno dopadlo v rámci prvního kola. Lubomír 7, Ondřej 5, Adam 5, Jirka 7. Jirko, Lubomíre, postupujete dál, gratuluji k postupu. Ovšem, pánové, Ondro a Adame, teď se mezi vámi musí rozhodnout. Před námi je kdo z koho? Otázka zní Ondřej nebo Adam. Právě proto tady máme teď kdo z koho, aby se rozhodlo. Pánové, jste-li připraveni na otázku, já vám ji s dovolením nabídnu. Zní takto. Kolik milionů kilometrů urazí Země během jednoho roku při obíhání Slunce? Přemýšlejte, kolik milionů kilometrů urazí Země během jednoho roku při obíhání Slunce. Jakmile budete zadávat číslo, prosím, nezapomeňte ho potvrdit a odpovídat můžete právě teď. Kolik milionů kilometrů? Ondřej typuje 1000, Adam 70. Správná odpověď je 940. Blíž ke správné odpovědi je Ondřej. Gratuluji k postupu, milý Ondro. Adame, vážený a milý šikovný kuchaři, já mám pro vás cenu útěchy. Tady mám pro vás svatovavřinecké. To si doveste v klidu do Mladé Boleslavy. Děkuji. Pak si to vypijte. Je to vinařství Staňa Mádl, které nám poslalo tohle víno. Víno od Staňa Mádla. Tak já doufám, že vám bude chutnat. Určitě. A za půl roku přijdete k nám do Šťastné sedmičky. Určitě zase podívám. Budeme moc rádi. Máte dobrou energii, jste pohodovej chlap, tak se na vás budeme těšit. Mějte se dobře. Naschledanou. Pokračujeme dál. Sledujete stále Šťastnou sedmičku a před námi je druhé soutěžní kolo. Na konci každé Šťastné sedmičky nás čeká finále, tedy boj o jackpot. No a správná motivace pro naše soutěžící je hodnota toho jackpotu, pochopitelně kromě účasti v samotné Šťastné sedmičce. Začnu tedy hodnotou jackpotu. Dnes je to 69 777 korun českých. Jestliže se přihlásíte k nám do Šťastné sedmičky a budete úspěšní, tak třeba také jednou budete hrát o podobně vysoký jackpot. Jak se k nám do soutěže dostat? Je to jednoduché. Zkuste vyplnit formulář, který je na adrese www.barandov.tv/šťastná-sedmička. Pak ten formulář stačí, když odešlete a pak se vám velice rychle ozve produkce. Rychlejší cestou k nám do soutěže je třeba telefonní číslo 725-882-847. Tolik jsou ty kanály směrem k nám do Šťastné sedmičky. Teď budeme zase posílat k vám soutěžní otázky a skvělé výkony našich soutěžících Lubomíra, Ondřeje a Jirku. Pánové, u vás všechno v pořádku? Jo. Tak dobrá, jdeme do toho. Před námi je druhé dnešní soutěžní kolo. První otázka. Pod jakým názvem je také známá rostlina pryšec nádherný? Vánoční hvězda,
vánoční kaktus, vánoční růže anebo jmelí? Máme tady třikrát Ačko, vánoční hvězda. Rostlina z čeledi pryšcovitých pochází z Mexika. A je to za A vánoční hvězda, výborně. Gratuluji, pánové, body připisujeme. Pojďme ke druhé otázce. Kdo naspíval píseň Na kolena, na kolena? Je. Milan Drobný, Václav Neut Bárta, Potáč, anebo Ivan Hlas? Tak Dčko dává Lubomír, Ondra dává Ačko, Jirka také za D. Na kolena je, Ondro, podle vás naspíval Milan Drobný? Byl to typ, bohužel českou hudbu z téhle doby neposlouchám tak moc. Tak počkejte, vy jste musel vidět film Šakalí léta režiséra Jana Hřebejka z roku 1993. No, tak to jste se zmýlil, to jsem neviděl. To je ale škoda, to je škoda. Tak jste přišel, na ten film se určitě podívejte, protože teď vám tahle v uvozovkách drobná neznalost nepřináší bod, který naopak získávají Lubomír a Jirka. Správná odpověď je Ivan Hlas. Známá, slavná skladba Na kolena, na kolena. Otázka třetí před dámy právě teď. Kdy si dáte digestiv k desertu, před jídlem, po jídle a nebo ke kávě? Tak digestiv, kdy si ho dáte? Nazývá se tak alkoholický nápoj, podávaný po jídle, aby podpořil trávení. Digestiv si rozhodně nedá Lubomír ani Ondřej před jídlem, ale Jirka po jídle si ho dává správně. Gratuluji, digestiv přináší bod právě Jirkovi. Otázka čtvrtá. Co se připichuje svadebčanům před obřadem na oblečení? Buď za A slaměnka, za B měrta, za C odznak, anebo za D vlaječka. Ještě jedna odpověď, máme všechny. Třikrát Bčko, ano, je to Mirta. Pánové, kdo z vás už se ženil minimálně jednou? Ano, Ondro? Je to dávno. Vy čekáte a plánujete svatbu? Tak někdy v životě nejspíš ano, ale ještě na to přeci jen trošku brzo. Dobře, nikdy není pozdě, zase by se také dalo říci. Prosím vás, to hlavní, co u Mirty jako svatební ozdoby hraje roli, je její zasvěcení bohyně lásky, sexuality, plodnosti a krásy Afroditě. Tedy Bčko, Mirta je správná odpověď, body získáváte. Před námi je otázka pátá. Joe Biden je kolikátým prezidentem Spojených států amerických? 44., 45., 46., anebo 47. Tak Joe Biden, kolikátý je to prezident? Lubomír říká 47. Ondřej, že je 45. a Jirka taky Dčko 47. Tak pánové, 44. Barack Obama, 45. Donald Trump, tudíž 46. byl kdo? Biden. Ano, výborně. Body nezískává nikdo. Jste bez bodů, tentokrát. Otázka šestá. Do kterého moře se vlévá řeka Jordán? Do Středozemního, Rudého, Černého anebo Mrtvého? Tak pojďme si představit místo, kudy protéká řeka Jordán a jdeme na to. Dčko Mrtvé moře dává Lubomír, Ondřej Cčko dává Černé moře, Jirka také Dčko. Ondro, Cčko, Černé moře. Je to špatně evidentně. A... No počkejte, to jsem neřekl, ono to může být dobře. Může to být dobře, nicméně vzhledem k tomu, jak šikovné spolu soutěžící zde mám, si myslím, že jsem se trošku zmýlil a já jsem si to špatně stihl představit, bohužel. Myslíte si, že pánové jistí muzikou, že jsou natolik dobří, že jejich varianta Dčko je správná varianta? Nepochybuji o jejich znalostech. Ježíš, to říkáte moc hezky, Ondro. Jirko, proč jste dal Mrtvé moře? Teď vám Ondro Jirka řekne, že typoval. No, mám před očima mapu okolí, ale nevím, jestli mám správně
Já bych řekl, pane Jirko, pane Lubomíre, že váš tip je správný a ten obraz té mapy je naprosto precizní. Je to tak, pánové? Ondro, máte pravdu. Lubomíra a Jirka jsou skvělí velcí hráči. 251 kilometrů dlouhá řeka v Levantě, která teče zhruba od severu k jihu Galilejským jezerem a dále do Mrtvého moře. Bod získává Lubomír a také Jiří. Otázka sedmá. Stále ještě, Ondro, nic není ztraceno, protože sedmá otázka je za dva body. Ještě stále máte šanci dotáhnout Lubomíra. Otázka sedmá zní. Kdo byl kapitánem českých hokejistů na mistrovství světa v Praze? V tom letošním roce, pochopitelně. Zelenka, červenka, růženka nebo žloutenka? Tak prosím vás, žloutenka to určitě nebyla, nebo nebyl. Růženka to taky nebyl. Zelenka, rozhodně ne. Byl to Roman Červenka. I ve svých 38 letech vynikající vůdce týmu, střelec a taky nahrávač. Správná odpověď je za B, pánové. Všichni získáváte po dvou bodech. A jak dopadlo tohle druhé soutěžní kolo? Lubomír 6, Ondřej 4, Jirka 7 bodů. Luboši, Jirko, postupujete dál. Ondro, pro tento okamžik je mi to líto, ale mám pro vás, vážený pane muzikante a matematiku, cenu útěchy. Je to tady sedmička vína svatovavřinecké z vinařství Mádl. Víno od Stani Mádla. Věřím, že si pochutnáte. Pijete pivo nebo víno? Jsem spíš na pivo, ale něco s tím vymyslím. No tak pozvete nějakou slečnu, zahrajte jí pár akordů a myslím si, že na to víno jednoznačně chuť přijde. Ondro, přijdete za půl roku k nám do šťastné sedmičky? Může být, určitě rád. Budeme velice rádi, mějte se dobře, naschledanou. Napodobně, naschledanou. Pokračujeme dál, sledujete šťastnou sedmičku a před námi je další, tedy třetí soutěžní kolo. Ondřej, který před několika málo okamžiky vypadl, říkal, že teď už jsou zde jen velcí hráči. A to já potvrzuji. Lubomír a Jirka. A když už tady máme velké hráče, tak by si měli zahrát opravdu o velký jackpot. A posuďte sami, jeho hodnota je opravdu vysoká. 69 777 korun českých. Pánové, těším se na váš souboj. Ať zvítězí ten lepší, ten, kdo bude mít víc štěstí. Ostatně jsme ve šťastné sedmičce. Před námi je třetí soutěžní kolo. Pojďme se bavit našimi otázkami. Právě teď je zde ta s pořadovým číslem 1. A to je otázka trošku na zahřátí, pánové. Jak se nazývá čepice, která má klikatý vzor a proslavili ji hlavně řezníci? Zebrovka, slepejška, rybovka anebo zmijovka? Pánové, oba dva jste dali Dčko, zmijovku. Máte doma někdo zmijovku? Já už ne. A vy jste ji nosil? Nespomínám si a myslím, že ne. A co vy? Já jsem ji měl, ale už nemám. Já jsem ji měl doma a zrece se sami nosil za studentských let. A moc jsem se jí pyšnil. Ano, Dčko, zmijovka je správná varianta. Výborně. Otázka druhá. Víte, co znamená chorvatské slovo plivati? Za A platit, za B plivat, za C plavat, anebo za D plítvat. Plivati. Céčko plavat. Jirko, to víte, nebo jste to jen tak vystřelil od boku? No, tak skoro bych řekl, že to vím. Kdy jste byl naposledy v Chorvatsku? Já tam nebyl. Teda byl jsem ještě za Jugoslávii. Za Jugošky. Jo. Dobře, a co vy, Lubomíre? To byl typ. Typ. Vy jste typoval, jako opravdu? No, opravdu. No, dal jste to dobře. Ano, prosím vás, plivati znamená plavat. Tak až budete v Chorvatsku, až tam pojedete zase, tak si, pánové, dávejte pozor na to, jaká slova budete používat. Ovšem, teď vám gratuluji, získáváte body. Výborná práce. Pojďme dál, otázka třetí. Na kterém českém hradě se točila pohádka Sedmero krkavců režisérky Alice Nellis? Bouzov za A, za B Zvíkov, za C Okos, za D Křivoklát. Je to československý pohádkový film z roku 2015. Opakuje režisérka Alice Nellis. Pánové, vy se opět shodujete na variantě B Zvíkov. Proč, Lubomíre, právě Zvíkov? Vyloženě typ.
Takže to nevím. A co ví Jirko? Taky typ. Tak jsem si ty hrady představil a ke krkavcům by se mi ten Zvíkov docela hodil. To je dobré vysvětlení. Teď ale, Luboši, vy jste to typnul dobře. Logicky Jirkovi také. Vy jste to hezky zdůvodnil. Ano, je to správně, je to Bčko, je to Zvíkov. Pánové, gratuluji k zisku bodu. Zatím jste neomylní. 3 a 3 body. A před námi otázka 4. Co je to jetlag? Tryskový stav, pískování kovů, porucha spánku, anebo kontrola letadla? Odpověděl jste v posledním možném okamžiku. Tak, Jirko, vy byste pískoval kov, kdybyste dělal jetlag. Lubomíre, vy byste kontroloval letadlo, jetlag. Letěli jste někdy, pánové, přes oceán, přes víc než 3 časová pásma? Já tak daleko ne. Já jsem neletěl nikdy letadlem. Velký teda. Malým jo. Malým tak no. To byste měl napravit, protože, pánové, jetlag je zase porucha spánku. Porucha spánku, která je způsobená cestováním přes víc než 3 časová pásma. A když letíte do Ameriky anebo zpátky, tak právě tahle poměrně nepříjemná věc se vás může týkat. Tentokrát bez bodů, jako kdybych ty vaše výkony před chvilkou zakřiknul. Pojďme dál, otázka 5. Kterým směrem z Prahy pojedete, když vás pozvou do Kozodírek? Byli jste tam někdy? Tak jdeme na to. Mělník, Jihlava, Příbram anebo Jičín? Vyberte si směr. Dčko dává Lubomír, vy byste jel na Jičín, Jirka, Ačko, na Mělník. Prosím vás, samozřejmě můžete jít třeba přes Brno, ale Kozodírky je malá vesnice, část města Libáň v okrese Jičín. To znamená, že správná odpověď je za D. Lubomír. Luboši, vy jste to typoval? Ne, to je ty, opravdu ty. Teda vám to dneska svítí z nebe to světlo. Vyloženě ty. Tip vám vyšel. Jirko, vy jste taky typoval, ale vy jste to teď zřejmě netrefil. Je to tak. Posouváme se dál. Otázka 6. Lubomír 4 body, Jirka 3 body. Kontejner na plast má jakou barvu? Pojďme třídit. Zelenou, žlutou, modrou, anebo bílou? Odpovídejte. 2x Bčko žlutou, pánové, třídíte, Lubomíre? Ano. Dobře, Jirko, vy? Určitě. Dalo to dlouhou práci, než jste se k tomu propracovali ke třídění odpadu? Ne, nebyl to problém. Nebyl to problém. Když vznikly barevné kontejnery. Tak... To je pravda. Tak, pánové, schválně, na co je zelená? Zelený. Zelený kontejner, zelená barva. Vodně byl na zelené lahve a teď je na lahve všechny. Na sklo, buď to je směs, anebo dohromady. Na sklo. Dobře, pánové, modrý kontejner, barva modrá. Papír. Já vás chválím, já jsem totiž vášnivý třídič, já si nemůžu nechat ujít jediný koš, abych ho nevynesl správně, neroztříděl. Pánové, vy jste se trefili, Bčko žlutá je naprosto správná odpověď. Ano, planeta z vás má radost. Otázka 7, tentokrát je za 2 body. Která disciplína z uvedených patří do sportovního lezení? Za A bouldering, za B building, za C buffeting a za D buklé. Tento sport se poprvé objevil také na olympijských hrách. Bylo to v Tokiu v roce 2020 a pánové, oba dva dáváte Ačko, to znamená bouldering. Je to správně. Gratuluju k zisku bodu, a ne jednoho, konkrétně 2 za správnou odpověď. Jak dopadlo tohle hrací kolo? Je rozhodnuto, Lubomír 7 bodů, Jirka 6. 1 jediná špatná odpověď a pro vás to znamená konec. V dnešní šťastné sedmičce, Jirko, bylo to těsné o 1 jediný bod, ale pánové, oba dva jste prokázali, že tu kvalitu prostě máte. Jirko, pro vás mám cenu útěchy. Staňa Mádl posílá víno. Svatova Vřinecké právě z vinařství Mádl. Protože jsme šťastná sedmička, tak tohle je vlastně taky šťastná sedmička. Cena útěchy pro vás. Jak jste se bavil? Výborně. Mám soutěže rád.
měl by existovat vědomostní sport, aby teda jako bylo těch příležitostí. Já vám k tomu, Jirko, řeknu jedno. My máme rádi soutěžící, jako jste vy. Tak prosím, pěkně stříhejte metr a za půl roku doufám přijdete k nám zase do Šťastné sedmičky. Rozhodně. Budeme se na vás moc těšit. Děkujeme za fantastický výkon. Nashledanou. A děkuju za lahminku. Jasně, tu si doufám, užijete. My jedeme dál, stále sledujete Šťastnou sedmičku a teď už nás konečně čeká hra o jackpot. Čeká nás finále. Jsme u poslední části dnešní Šťastné sedmičky, budeme hrát o jackpot a je dobré, abyste věděli, o kolik se dneska bude hrát a kolik peněz může dnes reálně Luboš získat. Hodnota dnešního jackpotu je 69 777 korun českých. Luboši, minule se vám docela dařilo, ať jste dnes úspěšnější, ba co dím, ať ten jackpot přímo vám říká, pane, bylo by to pěkné získat tyhle peníze, co vy na to? Bylo, ale nevím. No, jak jsme se bavili před chvilkou, to štěstí vám dneska přeji, tak pojďme pokračovat, pojďme držet ten vámi nastolený trend. Souhlasíte? Ano. Jdeme na to, je zde finále, otázka číslo 1. Co je karavela? Šroub? Bonbon? Plachetnice? Anebo autodíl? Karavela. Říkáte plachetnice? Víte, typujete? Vím. Ano, je to správně, získáváte 1000 korun. Dobrý vstup do finálové části dnešní Šťastné sedmičky. Karavela byla obchodní nebo válečná plachetnice, která se začala používat od poloviny 13. století ve Středomoří. Tisícovka je vaše, pojďme dál, otázka druhá. Co znamená slovo kakofonie? Za A, tajná důvěrná schůzka, za B, strach ze špatných událostí, za C, nauka o vývoji ryb, anebo za D, zvukový nesoulad. Dáváte Dčko, zvukový nesoulad. Proč právě tuhle variantu? Čistý typ. Typujete nelibozvučnost, tedy zvukový nesouhlas. A nesoulad v hudbě nebo řeči. Jde o zvuky působící nepříjemně. Dčko je správně. Získáváte 1000. Vy jste to čistě typnul. Opravdu to je typ. A já jsem říkal, dnes se vám daří. Pojďme rychle na třetí soutěžní otázku. Jdeme pro jackpot. Já to tak nějak cítím. Něco mi to tady vzadu říká. Štěstí vám přeje. Pojďme ho neurazit. Otázka třetí. Kolik bylo bratří Marxů, amerických komiků, meziválečného období? 3, 4, 5 anebo 6? Říkáte 3. Tak pojďte počítat se mnou. Chico, Groucho, Harpo, Gamo, Zeppo. Jsou ceněni jako jedni z nejvlivnějších komiků 20. století. Bratři Marxovi bylo jich 5. Bohužel teď vám štěstí nepřálo, vy jste typoval 3. Ale jedeme dál. Před námi je čtvrtá otázka a ta je také za 1000 korun. A 1000 korun to je poměrně dost peněz. Jdeme na to. Jak se nazývá vrcholná soutěž pro špičkové neslyšící sportovce? Deolympiáda, Deflympiáda, Degamolympiáda a Duolympiáda. Duolympiáda, proč to tam dáváte právě nevím, to Dčko? Vyloženě typ, nevím to, opravdu já to nevím. Typovačky, já se vás ptám. Nevím. Prosím vás, tak správná odpověď je za B. Tyto olympiády se konají vždycky rok po paralympijských hrách. Nevyšlo to, ale pořád máme ještě několik možností získat 1000 korun. Šťastná sedmička ve finále teď nabízí pátou otázku. Ve kterém roce se konal první všesokolský sled? 1882, 1884, 1886 anebo 1888. Dáváte Cčko, 1886. Tento první
Všesokolský sled se konal na pražském Střeleckém ostrově a tehdy byl nazván jubilejní slavností, protože Sokol slavil tehdy 20. výročí. A psal se rok 1882. Teď to nevychází, otázka šestá nabídne jistě tisícovku pro vás, Luboši. Pojďme dál. Která země má nejvíce úředních jazyků? Indie za A, Bolívie za B, Jihoafrická republika za C a Indonésie za D. Dáváte Indii, zřejmě velká země, spoustu lidí, spoustu jazyků. Tak prosím vás, já vám těch pár jazyků se pokusím říci. Tak španělština, kečujština, ajmarština, guaraníština a dalších 31 indiánských jazyků. Všechny jsou úřední a je to v zemi? Bolívie. B. Bolívie. Tentokrát to nevychází. Ještě pořád máme pro vás jednu tisícovku k dispozici u sedmé soutěžní otázky. Jdeme na to. Ve kterém divadle dostala herečka Jiřina Bohdalová první angažmá? V Národním, Vinohradském, ABC anebo Stavovském? Tak jste tam dal Cčko, to znamená divadlo ABC. Nebudu se ptát, je to typ. Jasný. Já to na vás viděl, jak jste tak máchnul tou rukou a poslal jste tam to Cčko. Lubomíre. Je to špatně. Je to dobře. Jo. Je to správná odpověď. Víte, kdo jí nabídl angažma? Šéf divadla, ten tehdy to byl Jan Werich. Sám Jan Werich nabídl herečce Jiřině Bohdalové její první angažma a bylo to za C do divadla ABC. Končí finálová část dnešní šťastné sedmičky. Luboši, tak co, jak jste si to vy užil? No, dneska to bylo těžký, bych řekl. Ale z úhlu pohledu diváka a z mého úhlu pohledu velmi napínavé. Protože vy jste několikrát řekl, měl jsem štěstí, to jsem tam tipnul, tohle jsem zase věděl, ale zase být na vašem místě, tak bych se za ten dnešní výsledek rozhodně nestyděl. Jdeme se na to podívat? Mohlo to být horší, no. To jste řekl velice pěkně, děkuji za ta slova. Vaše dnešní výhra činí 3000 korun, to je pěkná částka. Pojďme ovšem počítat a sčítat vaše výhry. Vaše dosavadní výhra za dvě šťastné sedmičky činí 6000 korun. No a protože vy jste myslel taky na navýšení jackpotu, za což vám děkujeme, tak se dostáváme skrze vaš jackpot na neskutečné číslo. 73 777 korun českých. Nová hodnota jackpotu, krásná to částka. A tady se nabízí otázka. Lubomíre, příští šťastnou sedmičku nevynecháte, přijdete? Přijdu. Dobře, budu se moc těšit. Zahrajte si o ten jackpot, který jste nám dnes zase o malinko navýšil. Těším se na vás příště, mějte se dobře. Naschledanou. Naschledanou. No a teď jedna důležitá zpráva pro vás. Chcete-li si zkusit šťastnou sedmičku ne jenom doma u televizní obrazovky, ale přímo tady u nás ve studiu, můžete. Zkuste se podívat na adresu www.barandov.tv/šťastná sedmička. Zde je přihlašovací formulář. Ten, když vyplníte a zkusíte odeslat, tak se vám velice rychle ozve někdo z naší produkce a bude vás kontaktovat a bude se bavit o termínech natáčení našeho soutěžního pořadu, anebo to můžete zkusit klasicky telefonem. Číslo je 725 882 847. Zavolejte, zkuste to, velice rádi se s vámi tady u nás ve studiu setkáme. Mějte se výborně, děkujeme, že jste se dnes dívali. Naschledanou.